vidět, aby tyto je podle mě dostatečná na to, aby... A vedle něj se hned postaví další známá hráčka Kristýny. A proti němu se postaví Matyáš Kirchbaum včera opravdu dal do té jízdy všechno a zadařilo se a ten, kdo mu bude v tom prvním doma 20x40x si to vrátíte, vidíte to jinak, taky je to hrozně jednoduché a není závod za den, takže klobouk dolů před jejich prací a zároveň tím tady od mikrofonu jim za to moc krát děkujeme a víme výsledek. 370 Kč, no a proti němu se postaví E36 s RB25 pod kapotou, takže si myslím, že ten výkon by měl být hodně. Vypadá naprosto OK. Matyáš Kirchbaum teď má velikánský náskok, Patrik Čermák úplně nestíhá. Patrik Čermák podle mě nenechává Patrika vůbec odjet, v tuhle chvíli ale Patrik zůstává. Velice pěkný náskok, na který nedokáže Matyáš Kirchbaum odjet. Tak to je první známá dvojce. No a my si budeme muset počkat na tu druhou známou dvojici, čekáme na jistotu svého soupeře Dominikova, v tuhle chvíli ale zastávný, co může, aby pojel svému soupeři.
špatné, protože se mi dávají to možná trošku navnitř. Dávid nechal trošičku místa, ale teď se musím stáhnout.